Zdravím všechny, tady tam byli víte, co další videa a dneska jsme zpátky u Stick World 3. A jo, takže se vrhneme do poslední, teda první hry, kterou nám to dá a vypadá, že všechno je v pohodě, takže se to načte v pohodě. A jo, hezká mapa, tahle vypadá velmi hezky, podle mého. A začneme tady jako normálně se třema minerama a tak. Takže jo, to je super. Takže ty, co už viděli moje videa na tuhle hru, tak ví, jak to vypadá začátek mý hry. Vlastně, co všechno dělám. A nejvíc musíte postavit ekonomy, to je podle mého nejdůležitější. A až pak... Můžete stavit ty notky, to je podle mě takový základ. Takže si tady teďka našetříme goldy, potřebujeme 450. A ještě dodávku. A... Teď máme to, takže teď si ho můžeme koupit. Taky si dáme vinnou spiritu na ochranu na začátek. Takže to je menší věc, kterou dělávám. Takže jo, prostředník ještě není ovládaný někým, ok. A... Oba dva vycházíme na stejno, tak jsem rád, že tenhle... A právě jsem chtěla říct, že mám docela dobrýho teammatea, ale on začíná vyndávat boomery a já... Nemám rád boomery, jsou k ničemu. Nic pořádně neudělají. Takže tohle bude jeden z těch teammateů. Ach, jo. No, přesto zkusím udělat moje nejlepší, protože jeden teammate na druhém týmu může taky být takovej, no, s nemoc dobrou taktikou. Každopádně budeme tady pokračovat, stavět minery. Tak, no, pořád čekám, abych měl. Jo, tak teďka můžeme stavět flank terory. Takže jo, pojď útok, ne. To je další značka skvělého teammatea. Ignoruje, když se snažíte něco naznačit, takže to je úžasný. Kamo? Ne, ok. Fajn, další boomer. Ok. Jako, nebude tam špatně, design je moc hezký, ale celý ten koncept té jednotky s takhle malým. Poškozením je takovej, že prostě k ničemu. To je všechno. Tak, my máme špatný a upgrade se právě dodělal, takže to je super. Spámáme tady něco a jo. Tak, další planetarol tady. Se nám to už tady hezky staví, máme dost peněz, no. Už máme trochu méně goldů, každopádně on jde dopředu, takže já jdu kopředu. Takže jo. Tak, máme prostředek, to je dobrý, já ho zaberu. A taky pokračuje, když on Tak nepokračuju, protože tohle je o ničem jako vážně. Yep. Takže to byly všichni boomerži pro vás. Udělali absolutní prd. Teďka mám problémy s natáčením. A já se musím stáhnout kvůli tomuhle. Zkusíme to zachránit. Ne. To nefunguje. Jo. Nebo? Ne. Pořád ne. No tak tohle vyšlo úžasně blbě. On už má level 2 spíry. Ok. Takže tohle vyšlo úděsně. Jestli bude spamovat healery, tak to je taky úděsně, protože k spamováním healerů se nikam nedostanete. Jako mít nějaký, nemám nic proti tomu, ale mít jenom healery. Ta support. To je hrozný. I love the game. To je nejspíš mít. No, takže budeme pokračovat dál stavět.
OK, já půjdu teďka tam fast forward skrz některé nudnější části, takže jo, užijte si timelapse. OK, jsem zpátky, protože teďka, to se nejspíš nevydaří, kvůli tomu, že náš tým má jenom dva healery, ale my můžeme zkusit něco udělat, to ale fungovat nebude. No a jednou můžu dělat svoje nejlepší, a nebo se pak můžu prostě jenom zdát. To je taky možnost, no a samozřejmě to nefungovalo, protože můj tým dělá prdlec, a oni dobře spolupracují. Takže jo, já to sám prostě neutáhnu. Jenom proti dvou je nemožný prostě. No aspoň něco mám tady navíc. Jsme zase zpátky. Takže to bylo špatně, ale hej, že zpátky tam moc. OK, a jsme zase zpátky z tému, protože, no, pokusím se o další, i když to taky nejspíš pořád nevyjde, protože můj tým dělá absolutně prdlajs, ale hej, můžeme se zkusit, pokusit o něco, no samozřejmě to zase není. Chci jim dát aspoň trochu hry, nebo co je, jako vypadá, jako hra, předtím než nejspíš prohraju a nebo se zdám, protože tady skrz tohle nechci být celou dobu. Takže jo. OK. To stává se skrz, ale no. Oni mají stejně, a jo, obr. S těma supportem od mýho spoluhráče. Yeah, může se pokusit. A... No. Pokusit se prostě... Je to, jak to říci. Já si vím, že hraju prostě hru, kde si o jejich oponent aspoň na chvilku myslíš, že má šanci vyhrát a snaží se, ale... Yeah. Tohle prostě jenom tohle. Protože, hej, já dokážu říct, kde je to zrazený a kde ne. A tady je to rozhodně zrazený, protože můj tým dělá prdlejs. Takže to je úžasný. A jak nečekané. Tohle za chvilku ukončím. Tohle je prostě ztracený. Můžu mít tak dobrou ekonomii, chci a můžu se snažit, jak chci, ale prostě dva neporazím. To bych musel mít ekonomii za dva, všechno za dva. Aby to bylo možné. Což já nemám. Takže jo. A chcete? Kdy zase zpátky. A pokusím na další run. Protože už jako se plánuji za chvilku zdát, tak jim to aspoň dám na chvilku. Prostě to není hezký, když jako i když to víte a pak... Omlouvám se. Když to prostě víte, ale nedáte těm proti hráčům žádnou srandu, nebo tak některý lidi prostě tohle baví tohle vidět, takže jo. Tak a surrender. Hej. Ano, defeat, jak nečekané. Tak a můžeme se vrnout na další hru. Tohle ušlo. Jako, sice jsem měl tím meta napad, ale to se občas prostě děje. Ale můžeme se vrhnout na další hru. Co je? Jo, to je ten další hráč, aha. Jeden z těch hráčů zajímavý jméno. OK, možná takhle se to má číst. Já nevím, máme... No, oni mají hezčí soku. Dost podobnou my. Ale, tady, aspoň můj teammate má taky nějakou dobrou soku. Každopádně, začínáme zase stejně z...
jeden, 10 minut jsme nad tím strávili, nebo 11. Nebo v mém čase, vy to máte zrychlený některé části ty minulý hry, protože se prostě extrémně dlouho nic nedělo, ale jo. Každopádně tady se vrhneme na naši ekonomii. Tak. Jako vždycky. OK. Začátek je vždycky takový pomalejší, protože vlastně začínáte teprve stavět různý ty věci. Tady si stavím už jedno Spirtona, takže začneme. Dobře. Takže jo, mimochodem tohle ještě není plná hra, říkal jsem to v minulém videu, říkám to i v tomhle, je to beta. Pořád se ta hra vyrábí, takže tu jsou bugy a nějaké věci se dopilujou, přidají se různý nové věci, takže neberte to jako to vodu a že se oddychneš. No nic, každopádně. Teďka máme tady zpět na ochranu, takže teďka si můžeme našetřit na náš upgrade. A oni už mají prostředek, to je hezký. OK, ještě 100 a máme to. A pajska, která nám se ještě těží. A už jde. A máme na to, máme. Už se nám to začíná dělat, takže to je super. Omlouvám se. Tak. Takže. Já si postavím dalšího Spirtona na krytí a další bude lítejt na naši pořadníku. Tak, ještě pajska, krystal. Krystaly jsou větší, mnohem větší problém než peníze, jak můžete vidět. Takže jo. Prostě jsou nám větší problém. Každopádně náš Flying Teron je tu. A taky jsem rád, že je dali jako poprvý ve všech hrách stranu k postavám i druhé strany, které v minulých hrách nemohly být. Takže to je super. Každopádně začneme trénovat armádu. Upgrade se nám dodělá přesně teď. Aha, a máme dost peněz. Nebo měli jsme, takže 3 Spirtony by asi mohly být v pohodě. Takže teďka spíš Plankton víc. OK. A mají pořád prostředek. Počkat. Oni se snaží teď. Tohle bylo tak hezký vidět po té hře. Prostě si myslel, jo, já to mám. Teďka mu něco překazím. A ne, no, nope, já to nemám. Tak ještě teďka zdroje. OK, tak tohle bylo dobrý. Mimochodem, svorvráty, ty moc rád vidím. Ty budou jednoduchý, jak jsem říkával několikrát. Za to prostě vojáci na naši další stranu zadara. Takže to je super, protože náš build je přesně proti ním. Ale to neznamená, že jsme proti jiným buildům bezmocní. Asi nejhorší proti mně je undead build. Náš kámoš má obrá, náš kámoš je lepší než minu. Tohle bude dobrá hra. Každopádně asi nejhorší proti tomu je undead build, ale není to úplný counter. Pořád můžete mít dobrou hru proti tomu buildu. Měl jsem ji hodněkrát, když jsem tady nechtěl hroznýho teammata. Takže nemyslím si, že je úplně přesně 100% counter na tenhle build. Jsou prostě jenom horší a lepší. A zase na obrá je counter jako build. Nikdo, kdo tě rozdělá, takže to ani nedokážeš přestavit jako já. Dostavit nebo uděláš jedno a hned jsem potom. Každopádně máme tady prostředek, máme tady ty extra věci. Že se teďka našetříme na náš upgrade. Naše oblex, na naše zdarma zvěry. Tak, už se nám to dodělalo. A uvidíme, co tam mají. Tak, odhal mi. Tak, sporva. Giant. OK, takže všichni víte, co tohle znamená. Jdeme na náš oblíbený lov na obra. Tak, OK. Tohle zvládnem. Sporva dátí easy. My máme vlastní obra. Teďka bude souboj titánů. Ještě se mi tohle nepodařilo vidět z nějakého důvodu. Jeden proti druhýmu. Další. Zatím vyhrává náš, ale oni mají hrdinu.
Pozor, a hrdina se zvrací, jak dropuje. No tak ten souboj horu rychle skončil v naši víru. Úspěšný lov, teďka si ještě tady vezmeme pár minerů. Zpomalíme trochu jejich ekonomii, když už jsme tu. A máme tu navíc obra. Tak a teďka se vrátíme. Chci mít trochu víc srandy s touhle hrou. Navíc nemyslím si, že bychom byli schopni to ukončit teďka hnedka. Jako, takže jo. A ty tam zůstaneš a uděláš co nejvíc. OK. Fajn. Ty dělej svoje věci. Já budu dělat svoje věci. Tady. Každopádně počkat, já se stanu úplně ne na prostředekách, jo. Občas mám tyhle překliky, ono je to trochu horší, ale funguje to ovládání. Je to fajn, jenom to občas jsou takovýhle chyby. Já už mám 46. Wow, tak to jsem si neuvědomil. A hrdina je zpět. A mají tak nějak flank terror. A to má H. Nebo hm? No, má hrdinu. No a přišel si moc blízko, kámo. Jak hned zdrál. No tak to. Tak to jsme ho doprovodili teda rychle. A tenhle jde stále dopředu. Tak ten byl taky doprovozen. A už si asi uvědomil, že tohle není dobrý nápad. Jak hned začali zdrát. A tenhle klip nás ani nedal žádný damage. To je prostě úžasný. Takže jo, teďka si prostě dáme upgrady víc a víc backup. A počkáme na našeho týmy. To jaká jenom chci. Aby mě zatočené na nás se asi nestane, ale hej. O, oni mají boomry. Ne, neříkají, že je to z vyplejt vajna zdarma. A boom, zase k ničemu boomři. A oh, to se docela rýmuje, ani ne, ale k ničemu boomr, ne. Co podobný slova. Ale jako vážně, ani jedno zombíka nesejme. Si plejtvat. Goldy na moje zdarma jednotky, to je prostě úžasný. Já je prostě používám jenom jako scouty a pro ty, co mají boomery, tak prostě si na to obejstí gold. Ale bral bych jakýkoliv těle těch dvou teammateů místo toho mýho minulý hry, protože tenhle aspoň postavil něco pořádného přes hru a jinou nejenom boomery. A sběru to najednou za čas. Takže jo. Rozhodně bych bral jakýhokoliv od nich. Spíš toho červeného, ale ten žlutý by byl taky v pohodě. OK, můj kámoš se Shadow Ratem tady dělá různý kolečka. Je to prostě chill. Co to bylo za kombo? Ten tady asi cvičí nějaký kombo nebo co s ním. A tady to udělal znovu. Well played, díky. Každopádně, my už natáčíme 19 minut, tak to asi bude muset rychle ukončit. To jsem si ani neuvědomil. Každopádně, teďka to půjdu ukončit. To nejrychleji. Je smutný. To uděláš prdlej. Menší lak, už jsem si řekl, že to bude padat, ale nepadá to. Což je dobře, protože já nenávidím, když třeba mám takhle dobrý meč a pak mi to prostě spadne těsně před koncem. Takže teďka zničíme souhu prostě jednoduchým. Tak. Oni jdou zpátky, konečně se odváželi. Takže já je nechám jít trochu dopředu, protože chci vidět, jak rychle se všichni ty spor vrátí promění. A máme tu dva gianty. Ne. Oni nějaký symboly. Vidíte, jak rychle se tam mění. Miluju tohle sledovat. A teďka zpátky a uvidíme, jak daleko se dostanou, ale oni měli asi jenom dvě nebo tři nespor vrátů, to moc nebude, navíc oni mají hromady archerů, tak to moc. Dostane kill ten jeden zombie toho minera? Jo, dostal to. I když se dá jeden net. A teď to prostě rychle ukončíme. Nemá důvod to natahovat. Mimochodem, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište tam proč. Jo. A končíme přímo teď. Well played. On mi poděkoval za to, že jsem ho pochval. Tak to je hezký. Každopádně, jo. Uvidíme se v další videa. Ahoj.